Tak vítám vás na naší přednášce, jak na Armory v cosplayi. Moc nás těší. Taková hojná účast a jsem moc ráda, že tady vidím hodně moc známých tváří. Abych se představila, já se jmenuji Madlenka, můžete mě znát jako Germiu a tady to jsou mý kolegové. A já jsem Ali. Ahoj, ahoj, ahoj. Čau, já jsem Katrin. Oni budou mít vlastní mikrofon, nebojte se nic. Tak proč vůbec tuhle přednášku děláme? Zjistili jsme, že je na cosplay poradně na Facebooku, jestli to znáte, tak se tam lidi stále ptají na to samý, na Armory prostě, jak na to, co za materiály použít. My jsme ve velkém počtu přinesli, takže vám ukážeme, jak vypadají, co se s nima dá dělat, na co jsou dobrý a tak dále, co kde koupit, třeba můžete se ptát, klidně se hlašte, jako ve škole, ať vás vidíme. Tak já bych rovnou začala, protože je toho hrozně moc. Jaký jsou typy armoru, na co to můžete použít. Hodila jsem tam zrovna něco, co je mně hodně sympatický, ale to je něco, co si představíte, když se řekne armor. A vy řeknete, ale já tohle to dělat nechci, tudíž já armory prostě nebudu potřebovat dělat. No není to tak, protože když se podíváte, najdete armory jak v herních, tak v anime cosplayích, tak prostě ve fantasy cosplayích. V movíčkách prostě, všichni tam mají armor a můžete z toho dělat nejenom ten armor, nejenom tady brnění prostě na breastplate. Vy z toho můžete udělat absolutně cokoliv. Využijete to jak na sci-fi věci, prostě na komiksový, takhle to trošku proklikám. Všechny tyhle postavy mají nějaký typ armoru a na to všechno se tyhle materiály, které vám ukážeme, dají použít. A kdybyste tady nevěděli, co je třeba udělaný zrovna z toho jednoho materiálu, tak je to třeba ta spona, která jí drží ten pásek. Tak i tyhle znalosti můžete použít i na tyhle malé věci. Jinak tohle je Lightning Cosplay s Maleficent, jestli jste nepoznali. Takže to jsme řekli, spony, úchyty, to všechno se dá vyrobit z Warblade, je to plast, o tom vám ještě řekneme víc později. Takže materiály, které si dneska ukážeme. Bude to od papíru až po kov, takže doufám, že obsáhneme úplně všechno pro vás důležitý. Já když třeba dělám na své stránky, tak ty materiály můžete najít v takovéhle podobě i na moje kostýmy. I Alice, Katrin často postují věci, jak něco vyrábí, z čeho to je, jak to udělali. A kdykoliv potřebujete nějakou radu, tak se můžete zeptat prostě cosplayerů, jak na to, a oni vám rádi poradí. Přejdeme rovnou k těm konkrétním materiálům, kdy začneme úplně tím nejdostupnějším, což je papír. Ač teďka asi koukáte úplně vyjeveně, kdo by dělal prostě cosplay z papíru. Lidi dělají cosplay z papíru, prostě je jí hodně. Dělá se i takzvaná pepakura, což určitě někdo znáte, kdy si můžete vytisknout pepakurový armor a ten si pak poslepovat jako modelář. A v podstatě si ho pak vystužit. A to je právě to, je to levný materiál, ale bohužel, pokud to nevystužíte něčím, tak je to málo trvanlivé, křehké. A co se týče pepakury, když to slepíte, tak to má tenhle ten diamantový vzhled, což není úplně žádoucí pro všechny cosplaye. K vystužení, to je určitě to, co vás zajímá, lamináty se používají. Viděla jsem krásný helmy jenom z papíru a laminátu, který prostě drželi. Přiznám se, že my nikdo z nás s touhle technikou nemáme zkušenosti, protože raději používáme jiné materiály, které vám představíme později. Pak k vyhlazení, nejrůznější tmely. Já mám nejlepší zkušenosti s latexovým tmelem, ale můžeme se zeptat, co používáte třeba vy na vyhlazení. Haló, jo, výborně. Takže já třeba osobně na vyhlazování používám od dvousložkového karosářského tmelu po akrylátovi na úpravu nebo na opravy drobných prasků na stěnách a tak dále. Způsoby použití a vlastnosti těch materiálů jsou různé. Akrylátový tmel je křehký, je jednosložkový, takže ho stačí nanést vodou trošičku
si vyhladí povrch a pak se to vybrousí. Dvousložkové je už zase o něčem jiným. Člověk si to musí smíchat, brousí se to dost těžce, ale zase ve výsledku to je mnohem lepší, protože ten tmel je mnohem tvrdší a potom tam to hned tak se neodře, neodloupe, neopadá. Asi tak. Já bych tady přidala takovou jako vložku pro, jak bych to řekla, ne úplně znalé cosplayery, protože Ali často vysvětluje stylem, jo, dáte to tam, funguje, to je to super, ale jako pro cosplayera, který k tomu přijde poprvé a teď přijde do toho obchodu a říká si, jo, tak chci tmel a teď vidíte tu policii a vidíte tam, já nevím, 40 tmelů. A ty tak říkáte, kde byl a říkáte si úplně, tak se tam prodavače, tak jdete za tím prodavačem a jako potřebovat tmel, no, k čemu to potřebujete, to je ten první problém, který vás napadne, jako no, tak já asi dělám kostýmy, ale člověk na vás kouká, jak na debila, to je vedlejší. No ale každopádně je fajn říct i takové ty věci jako úplně přesně, já nevím, pokud si něco děláte, tak nejdete přímo do obchodu a nekoupíte si přímo jeden tmel, napíšete třeba cosplayerovi a zeptáte se ho, hej ty, prosím tě, pošli mi fotku, nebo pošli mi prostě úplně přesně, protože pak si koupíte tmel, který je úplně na nic. Takhle já jsem totiž úplně vlastní příhoda, šla jsem takhle do obchodu, koupila jsem si akrylatový tmel, nanesla jsem asi v 5 cm na zbraň, ta zbraň zaschla, další den opadala. Bylo to super, jako vyhodila jsem 200 a hrozně mě to mrzelo, takže fajn, taková jako vložka je fajn napsat tomu cosplayerovi a říct mu, hej ty, jaký tmel, kolik toho tam dáváš, čím to nanášíš, jaká, nevím, špachtličky nebo podobně, jakou vrstvu toho dáváš, abyste fakt přesně potřebujete ten poměr, jinak jako nemá to smysl, nemá smysl jenom chodit a vzít tmel, napadlat tmel, nefunguje to. 5 cm je hodně. Znáte to, špína po 5 cm odpadává sama. Co se týče mě, tak já používám teďka nově latexový tmel, který najdete úplně všude v Obi, v Baumaxu a takovýhle. Většinou to má takové bílo-červený kyblík a v podstatě opravdu tmel je na to, abyste zahladili nějaké nerovnosti. Ne, abyste z toho něco modelovali, na to jsou prostě modelovací cementy a tak dále. Jo, tmel je prostě na zahlazení nerovností. Tudíž řekněme, že máte tvorbu, která má prostě hrbolatý povrch, tak já vezmu ten tmel, navlhčím si prst a rozmažu ho tam, navlhčím si prst, uhladím, pak se k tomu můžete vrátit, až to zaschne a zase navlhčeným prstem uhladíte, hotovka, nepravím nic, ničím jiným než latexovým tmelem teďka. So, samozřejmě Ali a Catherine mají další primovací způsoby, ale když jsme na to narazili, tak ať víte, jak to dělám já a ještě se k tomu v prezentaci dostaneme. Přišla bych dál, protože papír sama za sebe nedoporučuji dělat papírové věci, protože sama s ním nepracuju. Ani bych nechtěla, protože, jak jsem říkala, tady máte výhody, nevýhody. Sice levné, málo trvanlivé a tak dále. Přijdeme k polystyrénu. Polystyrén je dobrý, tady vidíte Kindredův look, který dělal Ali. Pokud scháníte polystyren na propsy, jako je třeba tamhle ta moje zbraň celá vyrobená z toho šedého polystyrenu, který vidíte, tak opravdu kupujte ten šedý, protože má nejlepší strukturu, je pevný, dá se z něj krásně řezat, prostě hladké tvary. Šedý polystyren prostě, když přijdete do Baumaxu, mají ho tam taky vždycky, v několika tloušťkách. Samozřejmě je to stále jenom polystyren, takže je nutné ho vždycky něčím zpevnit. Já to zpevňuju zrovna papír maše, protože je to pro mě taková levná varianta, snažím se ten cosplay udělat vždycky co jako za nejmenší peníze, co nejkvalitnější. Takže já dělám papír maše, což je vlastně lepidlo a papír a voda případně, nebo nějaká mouka, někdo do toho dává mouku, ale to jsem neskoušela, jestli to pak třeba nesmrdí časem nebo něco. Takže já dávám lepidlo na dřevo a papír. Já jenom taková vložka, když tam dáte hodně mouky a dáte to do vlhčího prostředí, tak vám to schnije. Vlastní zkušenost. Jinak tady to je můj první prop, který jsem dělala podle návodu Kamui. Berte to jako něco zastaralého. Expanzivní pěna je prostě docela zastaralý způsob vytváření propsu. Ne, že by to bylo špatný, ale prostě nastříkáte si pěnu, pak to řežete 2 dny jak blázen, aby to mělo ten tvar. Pak zjistíte, ty vado, tady mám bublinu velkou jako moje 3 prsty, čím já to vlastně zakytuju, tak tam hodíte 0,5 kg latexového tmelu třeba, že jo. Takže to prostě není úplně nejlepší způsob, když vám někdo řekne expanzivní pěna, ne, raději si vezměte ten šedý polystyren a klidně ho vrstvěte na sebe. To je za mě. Možná jenom k té pěně.
pokud je člověk šikovný, tak se z toho dá udělat jako hodně věcí a sice jako jo, jsou tam díry, ale když to potom člověk potáhne minimálně tím papírem, po případě ještě se dá místo papíru použít látka, je to ve výsledku mnohem pevnější, sice trošku těžší, ale to je hodně. Ale potom ta zbraň je skoro nezničitelná, jako pokud s ním vyloženě neflaknete jako spalící o zem, tak jako tu nezničíte ani kdybyste chtěli. Jak říkám, ten polystyren ne vyloženě na armory, ale spíše na propsy, takže když někoho se zeptáte, z čeho si vyrobila tady ten breastplate a ona řekne, z polystyrenu, tak tomu nevěřte, protože to není pravda prostě, z toho se nedá vyrobit breastplate, to není ohebný, nenatvarujete si to, jak chcete, vyloženě to musíte vyřezat z toho. To znamená, nejlepší fakt na zbraně, luky, meče, kosy a tak dále. Tak přišla bych dál. Na musgumi, což je materiál, který znáte, nebo craft foam. Je to v podstatě taková, řekněme, pěna, která se vyrábí v plátech o 2 mm až 3 mm, nebo někde jsem viděla možná i 5 mm, ale to u nás úplně v Čechách není. Koupíte to buď to v každém papírnictví, anebo jo, takhle to vypadá. To jste určitě s tím pracovali někdo ve škole, nebo ve školce dokonce ještě. Tady to má. Teď to jenom vložím. Je někdo, kdo nezná mozgumy z vás? Nezdíte se. No výborně, v tom případě mozgumy pošlem. Pošahejte si to. Pokud možná, já bych hrozně ráda, aby se nám to vrátilo. My vám to po 13 dní rozdáme ty materiály, ale jako až se to dostane ke každému, až se to šahá, jo? Přesně tak, nejsme tady v Ústí nad Labem, aby se na to někde ztratilo. Tak, máte teda v různých formátech a samozřejmě je lepší si kupovat metráž, protože ne vždy nám stačí na ten náš armor A4, že jo. Ta A4 se může koupit v papírnictví, kupují si ji právě třeba učitelky na to tvoření s dětma nebo maminky pro děti, ale ty metráže koupíte třeba v Domě látek. Já teda vím jenom o Domu látek, ideální mají e-shop, mají i kamenný prodejny, ale ten e-shop jako funguje dobře a to poštovní není až tak hrozný. A proč se divíte, proč v Domě látek oni to berou jako látku? Mají to pod speciálníma látkama, látka to není, je to pěna, ale koupíte to v Domě látek. Barvy jsou ve velké škále, ale tady u toho si chci zastavit trošku, protože jestli trošku někdo znáte moji tvorbu, dělala jsem zrovna z musgumy, jsem dělala celý armor na Demon Huntera z Diabla 3 a upřímně jsem k tomu používala musgumy, kterou jsem si koupila v papírnictví po A4. A měla jsem každou tu část vyrobenou z jiné barvy, takže třeba tady plác z modrý, pak jedno prso ze zelený, prostě. A to mi způsobuje doteď hrozně problémů, proto já toho Demon Huntera tolik na akce neberu, protože přijedu domů, mám to oškrábaný, tu barvu, na různých místech a opravuju to třeba půl dne, prostě maluju, ty místa zamalovávám, protože se mi odkryla barva. A tady to jsem třeba neopravovala doma, mám to na sobě na druhý akci teďka, a mám to tady všude oškrábaný po stranách, tu barvu, ale vám to asi úplně nevadí, protože je to všechno vyrobené z černý musgumy a šedý Eva Foam. A není prostě vidět, že je to oškrábaný. Takže bych doporučovala, když budete vyrábět něco z musgumy, já to používám hlavně na zdobení něčeho, používajte černou, šedou, případně na nějaký zlatý armor, třeba hnědou. No. Jo, tady máme nějaké vlastnosti. Je to měkká pěna, lze jemně tvarovat i teplem, to znamená, ona maličko drží tvar, ale není to nic slavného. Neberte to, jestli vám někdo řekne, že to je termoplast, prosím vás, není to termoplast, je to pěna, která se dá maličko tvarovat teplem. Lze krásně stříhat nůžkama, lze krásně brousit. Ano? Já jenom chci říct, že ta musgumy, když ji tvarujete teplem, tak ona trošičku ztratí stáhne se k sobě, takže když si pak tvarujete třeba jakoby na rukavice ty pláty, tak já jsem to vytvarovala, udělala jsem si kolečko, dala jsem to do kulmy a pak jsem vytáhla taky do malinka ty kolečko, takže si to musíš udělat všechno vyděčit, zelo na to prostě trasu. Jasně, já zásadně musgumy jakoby netvaruju teplem, protože ona, jak je pružná, měkká, tak se vytvaruje sama podle toho, jak potřebuju. Takže třeba tyhle ty ozdoby jsou prostě, a můžu je takhle ohnout nebo takhle ohnout a furt oni jakoby se přizpůsobí tomu tvaru, proto to tak miluju, ten materiál. A jak říkáme, jakmile používáte na to teplo, tak počítejte s určitou deformací toho materiálu. Tak, jo.
Pokud budete teda dělat armor, jako jsem dělala já, tak to je celý vystužený půl centimetrovým filcem, aby to vůbec drželo tvar. Protože, jak jsem říkala, není to žádný termoplast. To znamená, mozgumy nahoře pod tím filc půl centimetru tlustý, krutě drahý. A nedoporučuju to tak nikdy dělat a už nikdy takový armor nebudu dělat, ale jenom příklad toho, co se s tím dá dělat. No? A ještě se vrátíme k tomu polystyrenu. Tohle je zrovna ten extrudovaný polystyren. Je to v základě vyrobený čistě z toho, potáhli zrovna mozgumy z druhé strany. A... Udělá to krásný pevný křídla prostě. Naprosto skvělý materiál, zrovna třeba na křídla. A myslím si, že Ali a Katerin mají teďka s křídlama takové zkušenosti, že by vám o tom mohli vyprávět třeba, když nám zbyde čas. Takže by to bylo super. Já bych přišla dál za mozgumy, ať se dozvíte něco o Evě. Na sobě mám teďka armor, který je dělaný jenom z Evy, z ničeho jiného, zlobený mozgumy. A je to v podstatě, když se to řekne, širší mozgumy. Tady je to pevná pěna, která se dá sehnat třeba po plátech o 1 cm, 0,5 cm. Vždycky první otázka je, kde se to dá koupit. Takže... Roman, ano, správně, 10 bodů. Výdečně, kdo to byl? Šio, tak nevím, za koho soutěží 10 bodů to máš. Jestli to takhle funguje, nevím. Takže dá se sehnat u Romana Pivce, ta Nakta, viděli jste ho na soutěži jako Dragonite, tak ten díluje Eva Foam. Pozor, nevysvětlujte si, že stojí za rohem školy a napíšte tam Eva Foam škola. Hej, nechceš nějakou Evu? Za kolik? Ne, ceny jsou mnohem nižší než u termoplastů. Dá se to taky jemně tvarovat, počítejte s jemnou deformací materiálu, jak říkala tady slečna, paní. Slečna, ještě volná. tady jsem dala příklad té Eva pěny, v jakém formátu se dá koupit. To jsou takové pucle, které se kupují dětem jako podložka na hraní. Ty jsou super, jakýkoliv podložky jsou dobrý, protože jsou většinou hodně pevný. Pozor, kdokoliv někdy napíše, že se vyrábí armor z karimatky, tak mu useknu hlavu. Míšuky! Karimatka je hrozně měkká oproti evapině. Hrozně měkká, porézní, nacucává milion barvy nebo frajmu prostě. Trhá se, tím, že je měkčí, tak má horší strukturu, trhá se. Ano? Co Eva karimatka? Eva karimatka, záleží na hustotě. Jo, Eva karimatka, já jsem si koupila ve své neznalosti, když jsem chtěla dělat zrovna tady ten armor, koupila jsem si Eva karimatku, přišlo mi to, já jsem to zmačkla a ta karimatka udělala a pak se napoukla. A říkám, aha, zkusila jsem zajet nechtem a ta karimatka se roztrhla a říkám, ty vado, to je gramáž, jo. Karimatky se vyrábí tak, aby byly měkké a pohodlné a mají nízkou gramáž. A tudíž jsou oproti oděru hodně, no prostě jsou měkké, pružné, nevydrží tolik oděru. Tady já si můžu nechtem zajet a nic se tomu nestane, protože je to pevné prostě. Ještě? Co? LARP shopy. Prosím? LARP shopy. S LARP shopy bohužel nemám zkušenosti, protože vůbec jakoby nejsem LARPař. Strašný. Tady Jára říká, že jsou strašný, já mu věřím, protože mám v něj důvěru, mějte v něj důvěru, je to zkušený cosplayer. Dotaz? Mně se to byl dobrý joke, nebyl to joke, já si to myslím, jsi dobrý. Tak, další formát, máme podložky pod cvičební stroje, taky super věc, má to vysokou gramáž, protože si představte, že položíte 60-kilový stroj na Evu a musí to prostě vydržet ten tvar, i když to dáte jinam, tak prostě vydržet tvar. Tady máme tu vysokou hustotu pěny, je od těch 40 do 80 kg na metr, spíš těch 80 je lepší, čím tvrdší, tím lepší, bych řekla na ty armory. Ještě něco? Spíš jenom zase obvyklý dotaz, někdo, kdo nepracoval s Evou, pošleme Evu. Tohle je základní půl centimetrová Eva od Romana Prakta, takže kdybyste potřebovali, tak víte, kde ji najít.
dělá 0,5 a dělá jedničky, ta jednička je o něco tvrdší, ta 0,5 je spíš taková jako hodně ohebná, ale jako dělá to krásný armor. Já mám všechno teďka na sobě z 0,5. Cenově je 0,5, prodává Tanak zrovna za 400 a jedničku za 450. Je to nějakých 150 na 100 nebo nějak tak? Nějak tak, asi to je. Ještě nějaký dotaz tamhle vzadu stočil? Já bych se chtěla zeptat, dáš si z toho dělat dobrý rohy? Nebo... Rohy. Rohy by měly být základu pevný. Jako viděla jsem dělat, já třeba teďka dělám rohy a dělám je drát, obalit evapěnou a obaluju je pak papír maše, protože chce, aby to bylo co nejlevnější. Ale doporučovala bych na rohy spíš vorbu, protože to je fakt pevný materiál. A těžko si představím, že to navrství někdo a vybrousí tak, aby to vypadalo hezky, jak se to zužovalo a tak dále. Jo? Takže na to bych asi, dá se to udělat, ale nedělala bych to z toho úplně. Jo? Jinak tady je příklad taky, co se s tím dá dělat, protože jestli jste se všimli, tak cvičení stroje mají takovou strukturu z jedné strany. Pokud si to koupíte od Romana, tak ty jsou z obou stran hladký. Ale i tu strukturu můžete využít pro svoji jakoby. Jenom k těm rohům. Tohle to je vám ke svým křídlu. Ty špičky jsou udělané čistě z Evy, je to asi 7 vrstev. A je to potom ve výsledku jako vybroušený bruskou. Ale pevnost neohnete. Jako pokud vyloženě nechcete, tak to nějak neohnete, je to pevný dost. Takže to k rohům. Jasně, pokud máte čas, trpělivost a skill, ale ho, že si to vybrousíte do tvaru rohu, tak why not? tady to je Eva Foam, jsem tam dala nějaký obrázky toho, co jsme z toho vyráběli. Já třeba, jelikož jsem si chtěla klekat, v tom jsem cosplay baladina, tak jsem prostě udělala pohyblivý nákoleníky s tím, že chci, aby se mi ty nákoleníky dokázaly trošku ohnout, což když byste dělali třeba z vorbly, tak je to pevný jako plast, takže se neohnete. Ale jo, je, moje křídla. Ještě tak nějak jako... Ráno vzpadně. Ne, ještě jsem chtěl říct k té Evě. A vlastně k té hustotě. Co prodává Roman Evu? Není... není to tak jako úplně Eva, je to PE pěna. Chová se trošičku jinak než Eva, která se kupuje v těch barevných puclích. Ta, co má Roman, je měkší, ale zase na většinu armoru je prostě lepší než ta puclová, která je mnohem tvrdší. A chová se celkově trošku jinak. Například říznete do Romanovy Evy, jakož to chcete udělat battle damage. Nebojte, Roman nemá Evu, ale Markétku. Ano, Roman má Markétku. A ne, zpět k věci. A... Takhle, battle damage, říznete do Evy. Nebo Eva Foam. A chcete to nahrát horkou vzduškou. Romanova Eva se slepí. Zpátky. Taková ta puclová se vám roztáhne. Dělal jsem takhle ty na knížkách ty listy, co tam jsou, jakoby. Je to strašně moc zářezu a když to nahřejete horkou vzduškou, tak ta Eva se roztáhne. Takže vám to potom udělá pěkné efekty, battle damage, rýhy na těch armorech, aby to vypadalo, že to zrovna nevyrobili. Takže tak. Má to trochu jiné vlastnosti, protože Roman tu pěnu nechá vyrábět prostě na zakázku a každá ta pěna má maličko jiné složení a chce to vychytat, která vám vyhovuje. Já třeba vyrábím všechno z Romanovy Evy, protože mě to prostě vyhovuje. Dělám nový armory, nesnažím se tam dávat battle damage, protože battle damage upřímně si udělám sama cestou na konu. Takže ale už si dělá battle damage doma, Germy, až na konu. Ale... to se opováš.
Ale to využívá prostě různě, protože si už vědom těch vlastností, takže on používá právě ty podložky pod bazény, podložky pod cvičení stroje, které se roztahují. Například Romanová se stahuje, prosím zase, nepředstavujte si pod ním, pod tím nic to. Ptáte se, často lidi přijdou a ptají se, něčím si to naprimoval. Priming je od toho, aby se ten materiál zpevnil, aby jsme použili méně barvy, pak na barvení, aby se to nevsáklo do té pěny. Nejdřív řeknu tu svoji, to jsou zrovna boty, co mám na sobě. Já Ervu neprajmuju vůbec. Nevadí mi, že se mi do toho vsákne víc barvy. Barvím to vždycky na černo jako základní barvu, i když dám třeba 2-3 kouty tý černý. Ale pro mě je důležitý, aby to stále bylo ohebný, abych v tom mohla chodit a aby mi to nepraskalo. Protože pokud tam dáte třeba wood glue, tak to tím zpevníte tak, že ta pěna ztrácí svoji pružnost. A prostě já v tom potřebuji chodit. Já nemůžu chodit takhle, jako Caitlin. Jo? Takže pro mě je to, pro mě je důležitý zachovat pružnost. Když nechci pružnou věc, vyrobím si ji z wobbly. Tak, já bych se ještě přidala trošku v primingu. Já nevím úplně, co jsi k tomu ještě jako plánovala. Tady máme, že někdo primuje wood glue. Hodně třeba Poláků, když jsem byla v Katovicích a říkala, že primuje wood glue, což tady si můžete přečíst, nebudem všechno to vyjmenovávat. Má to tendenci praskat, ale zpevní se to tím. Nepoužijete tolik barvy. Co dělá Alice tedy je wood glue a látka, což nechám vás mluvit tomu, abyste řekli, co tím. Jako k té látce a lepidlu už jsem v podstatě řekl věci. Jako látka je dobrá nějaká obyč bavlna. Nejlevnější, jakou koupíte v jakémkoliv obchodě. Nanesete na nějakou tu probku lepidlo, dáte látku a zase lepidlo. Pokud je to jako třeba zrovna tohleto rameno luku, pásky, různě si to prostě nastříháte, jak potřebujete, naskládáte spoje potom stačí zaříznout nožem a zase přeprajmovat znovu. Je to asi takhle, je to hodně časově náročné, je to hodně vyplačka, ale jak jsem už řekl, nezničíte to. Já s tím souhlasím, ještě řeknu, že já třeba se ptají Aliho často, jaká látka, on říká jakákoliv. Já bych doporučila třeba nějakou pružnou, no nebo řekni. Pružná látka má problém v tom, že vy sice na to dáte krásně pružnou látku, ale tím, jak to lepidlo ne hned schne, no tak než vám to stihne zaschnout, tak ta látka se vám vrátí zpátky, oskoušený. Poslouchejte, Aliho má s tím víc zkušeností než já. Já jsem z toho dělala jenom kousek helmy. Tak, já bych si vzala takovou jako trošku chybu při tréninku, která se mi povedla, když jsem dělala Arnold Muriel, já vám ho pošlu. Moc bych poprosila nezničit mi to a vrátit mi to zpátky, jak ten cosplayší dneska chtěla mít na sobě. Tak fakt nejsme tak hodní, vrátili mi to. Tady je krásně vidět, že když primujete, tohleto je původ je Eva Foam od Romana, vidíte to, jakoby, když se podíváte dovnitř, není tam naprimovaná, není nabarvená, takže krásně vidíte, jenom ohnutá, slepená, můžete lepit to. To je zase kolegové mě trošku vyhejtí, ale můžete lepit i hot gluem a můžete lepit i chemoprenem. Chemopren samozřejmě je preferovanější, spoustu lidí říká, že hot glue jako není úplně dobrý na to lepení, mě nevadí. Jo, jako hot glue je takový rychlý řešení, protože upřímně doporučovala bych videa od Eagle teda, jak lepit foam právě chemoprenem. Oni tomu neříkají chemopren, ale kontakt cement nebo barge. A protože Eva Savá, tak třeba i dva kouty toho lepidla, počkat opravdu, až se to do toho trošku sákne, až to trošku zaschne, pak to přilepíte a nedostane se vám to. Tak tady bych dopověděla tato část tím, kdy má to dvě vrsty primingu a tak klasicky jsme předkolem nestíhali, jak si říkám, tak vemu si horkou vzdušku, vemu si fen, trošku to vysuším, ono to zaschne, bude to super, nedělejte to. Jak se vezmete fén a pokusíte se vůdku nějakým způsobem trošku jako vyfénovat, ono vám udělá takové, tady když si to pošlu, malinké praskliny, kde nevím, jak moc to je vidět v zadních řadách, po těch okrajích máte úplně napraskané okraje, neuděláte s tím už vůbec nic. Jako ani když to přetřete, ani když to zkusíte nějak jako, než ani na to.
Všichni ostatní na to můžou šahat, ale Elena to nemůže šahat. Ne, to je taková jako úplně interní sudka toho, že když děláte nějaký armor a ukážete toho Alimu a jste z něj hrozně nadšený, tak Ali úplně udělá, pane bože, Ketry, co jsi to provedla, takže jako... Ne. Jestli můžu poprosit Aliho, řekni prosím ještě k Soudalu do Vilaxu, protože budete se ptát, jaký wood glue použít. Herkules je dost drahej, takže jsou různý alternativy, tak... Co se týče toho lepidla na dřevo, vůdlu, ty některé lepidla mají různé vlastnosti. Já osobně používám lepidlo od Soudalu, 62. Sejdi, skončil bys pro něho nahoru. Skleroza nebolí, ale pak se lidi nachodí. Cizí lidi. K Herkulesu. Herkules sám o sobě je dle mě strašně řídkej a strašně drahej. Používal jsem ho, přestal jsem ho používat. Používám to, co přinese za chvilku kolega. Já používám Dubilax a používám ho proto, že v Ústí nad Labem nic jiného nekoupíte. Co se Dubilaxu týče, používal jsem i modrý Dubilax na probky nebo na pevné probky, není dobrý, ale je skvělý na věci, které se ve výsledku musí ohýbat. Například třeba nohy od Germy. Ten modrý Dubilax je i po zaschnutí hodně pružný. Ať už na natahování, tak zase na stahování. Takže když potřebujete udělat něco, co se potom bude hýbat, abyste v tom mohli chodit a tak dále, je dobrý modrý Dubilax. Pak tady ještě jednu dobu kolovalo takové strašně husté lepidlo, je taky strašně drahé. Jak se to jmenovalo? Jestli je strašně drahý, tak na to cosplayeri nemají, tak to ani neříkej. Na název si opravdu nevzpomenem, bohužel. Nevadí, je to moc drahý na nás cosplayer. Jak paintit Eva Foam? Tady je zrovna můj arzenál barev. Když se na to podíváte, jsou to takový velký balení, protože jsme chudí, takže si kupujeme velký balení, protože je to levnější, než si kupovat malý balení. Takže barvím většinou tou černou Lukas, což je matná černá akrylová barva, hodně, hodně levná, dá se koupit třeba v různých výtvarných potřebách. Co já pak dělám, je technika houbičková, která mi ušetří hrozně moc práce s tím, že se dostane ta stříbrná barva jenom na vyvýšený místa a do těch záhybů, které mají zůstat jakoby stmavený, se nedostává. Takže já ťupkám, až doťupkám, používám na to kohinorku, což není úplně nejlepší stříbrná barva, ale to je právě to lepší, protože já si pak ty highlighty udělám lepší krycí barvou PBO Acrylics, což je ta uprostřed ta stříbrná, ta kohinorka je úplně vlevo, úplně už zdecimovaná. A v podstatě kombinace černý a stříbrný vám dokáže vyrobit ten vzhled toho kovu. Já teďka nově jsem použila na Faladinku ještě ty highlighty s tím PBO, aby to bylo ještě trošku zářivější. A Ketry nám ještě něco řekne. Já do toho ještě skočím s barvama, že je to hrozně individuální, protože i v poradně se nám stalo, že slečna chtěla vidět stříbrnou barvu, já jsem jí napsala svoji stříbrnou barvu, jiná slečna nejmenovaná potom napsala, že ta stříbrná barva je úplně k ničemu, že jí vůbec nejde, že špatně drží, úplně prostě všechno špatně, katastrofa, hádka na půl hodiny. Takže je to opravdu na vás, jako která barva vám vyhovuje, někdy jsou hustší, někdy jsou řidší. Co nějak třeba hrozně ráda dělám s těmhle těma, já vám je pošlu, doufám, že mě i vrátíte. Jsou to úplně nejlevnější nanolené barvy, akrylové, oni jsou hrozně hustý, to znamená jemný vrstvy, pokud možno. A jako pro něco jsou skvělý, na něco jsou úplně na nic, to bychom se tady s Alim hádali, protože já je mám fakt ráda, on je fakt rád nemá. Je to fakt na dlouho, i protože třeba stříbrný barvy, i třeba stříbrný barvy, co jsme řešili včera s Alim, každá stříbrná má trochu jiný odstín. Některý stříbrný jsou trošku do hnědá, některý stříbrný jsou trošku do modrá, takže pozor i na kombinaci barev. Je to o tom si to vyzkoušet, co vám vyhovuje. My vám můžeme říct, co nám vyhovuje, jak my to děláme.
kouknout se na barvy, co používá Alice Kettering, kouknout se na barvy, co používám já a prostě si z toho vybrat to svý. Ano? Jenom pozor pak při těch barvách, když to nemáte naprimovaný tím lepidlem, že ty barvy to můžou tu pěvu sežrat. Ještě se mi to nestalo, akrylový barvy. Jako polystyren, jo, ale u Evy se mi pozor u polystyrenu veškerý jako nějaký chemický syntetiky vám sežerou polystyren, jo, to znamená jako když budete chtít lepit polystyren, tak hot glue vám to spálí, pokud to je na vysokou teplotu a chemopren vám to sežere, jako úplně vyžere prostě třeba díru, to se mi taky stalo, říkám, jo, proč bych si neslepila ptáčka na Ravenboard lepák chemoprenem a najednou tam mám prostě ptáček díru prostě v břiše a říkám, je, sakra. Já se tady přidám do mých takových to, jako už to asi nazvu okýnko Kettering failů, protože já vždycky mi přijde, že mám výstup jenom tady, když se něco pokazilo nebo tak. Tak je to takový zajímavý, no nevadí. A tady jsem ještě chtěla říct k tomu, že když si třeba koupíte spreje, jakýkoliv spreje nesměs a nastříkáte to na polystyren, tak to není úplně dobrý nápad. Já jsem takhle dělala kosu na treše, vzala jsem si polystyren, dala jsem tam jednu vrstvu primingu wood glue, jedna vrstva je málo. Přestříkáte to, sežerete to, že to dovnitř. Takže pokud chcete něco, ideálně i křídla, možná mám ten dojem, nevím, jestli tohle to je úplně to správné křídlo, jedno křídlo se nám totiž prožralo, ale to neví. Ani to věděl. Ale řekl si, že to bude battle damage. Každopádně, ale nám ukáže to lepidlo a pak nám ještě něco řekne o airbrushi, protože jak vidíte, tak ale dotáh painting tady v Čechách trošku na jiný level, takže my ostatní šplháme za ním a snažíme se ho dohnat, takže se nám pochlup, jak maluješ. Já tady dohlám ještě tu vložku s tím křídlem, jo, je to křídlo. Je tam jenom jedna vrstva primingu, primoval to ještě člověk, který primovat úplně neuměl a dali jsme na to černý spray a nevím úplně, jak to bude vidět v dalších řadách, ale je to prostě trošku jakoby vyžraný, když se podíváte na ten povrch. O, děkuji ti, dobrá Vílo. A tím pádem jsem vzali spray, šli jsme to přestříkat ven a ono, když se podíváte, tak je to prostě vyžraný. Vysloveně ne, ne, pryč. Víš, Maria. Víš, oni tam řeší takový perfekcionisti. Ne, je to super křídlo a mají tam asi centimetr maličko jako prohlubeň, no. Takže vůbec si jich nevšímejte. Řekni nám něco o tom airbrushi. Na ty spray používat, se dá používat spray, volá se to Zero Spray. Je to přímo na polystyren, tak pokud to je přímo na polystyren, tak tak určitě jo. Můžeš říct teda, jak se to jmenuje tady všechno? Haló? No, tak celý ten spray se volá jakoby Zero Spray a je to jakoby spray vyvinutý přímo na letecké modely. Když používáte fakt. Takže to se dá jedenkrát nastejkat, potom to můžete jakýmkoliv jiným a už vám to funguje. Tak super. Tak takhle můžeme si předávat od toho cosplayeři fungujou. Tak vidíte, tak zase jsem utřela, protože mi chudí. OK, tohle stojí 130 korun. Je to toho 3/4 litru, protože 750 gramů, tak. A natřete to za 10 minut a pak na to můžete vyjít klidně ředidlo a nic se tomu nestane. Jak přesně po přednášce se můžete jít a na všechno se podívat, na všechno si sáhnout z těch materiálů, ne na Kettering, na ty materiály. Na Kettering, ne. Ale z těch lepidel, co jsem všechny používal, tak tady tohle rozhodně nejlepší. A znamená to, že na Gerby můžou? Ne, to je technická poznámka, že jako na mě nemůžou, ale tak teda jako... Já jsem nemyslela, že by někdo chtěl, teda. Každopádně, prosím, že měla něco ještě o tom airbrushi, protože to je taková tvoje specialita. Co se týče airbrushe, to už je trošičku složitější. Používá se malá stříkací pistole, poháněná vzduchovým kompresorem.
No zrovna to tu nemám, stejí vy. Kolik ty? Já nevím, jestli je to nutný, protože my na to stejně nemáme, jenom řekni, co to je, jak se to dělá. Ok, stejně, tak to není nutný. V podstatě nanášíte barvu jako sprejem, akorát máte tu trysku mnohem menší. Dají si s tím dělat detaily a v podstatě se s tím dá jakoby kreslit. A když byste chtěli nějaký konkrétní dotaz, tak pak můžete po přednášce za Alim se zeptat a on vám to všechno řekne, jaký používá, co je dobrý a co je špatný. Já bych tady taky vzala takový úplně malý vstup, protože hodně lidí, jakoby když Alim přišel na scénu s airbrushem, tak hrozně moc cosplayerů mu psalo, že si jako pořídí airbrush a najednou budou mít prostě úplně super painting jako Ali. Vidíte to prostě tím airbrushem, protože nikdo jiný airbrush nemá. No a tak jsem si říkala, jo, to bude určitě tím, jako vypadá to hrozně jednoduše, jenom se to zmáčne a stříká se to, ta barva tam leze sama. Vidíte to hrozně jednoduchý, no a pak jsem dostala do ruky airbrush a zjistila jsem, že to jako zase tak jednoduchý není, že to je naopak hrozně těžký a že airbrush už nechci, protože mi to s ním vůbec nejde. Takže pak jako je to spíš pro takový ty lidi, kteří si myslí, že si pořídí airbrush za hrozně moc tisíc a pak zjistí, že je to úplně k ničemu. A že lepší je nejdřív to jakoby zkoušet u někoho, třeba u nějakých kamarádů cosplayerů a zjistit si, tato technika jako u nějakých kamarádů cosplayerů, jestli nám tato technika vyhovuje. U nějakých bohatých. Bohatý. Počkej, ale to jako, už úplně jsme trošku někde jinde, ale... Já nejsem bohatý, jo, kdyby dál. A zadaný. Každopádně tady vidíte airbrush ještě na tom luku, jak to vypadá pěkně. Samozřejmě zásady barvení, o tom tady to dneska není, ale ve zkratce, co je vysoko, je světlejší, co je nízko, je tmavší, známe to. Není to dost tak těžký a spoustu cosplayerů to dělá úplně obráceně, takže jo, zajímavé je. Já jsem jednou viděla, jak to někdo udělal dokonce tutoriál na to a myslela jsem, že vyletím z kůže. Ale to pak pozná každý, jako už opticky, co je správně asi, co je špatně, ale nepozná. Tak můžeme udělat někdy o paintingu asi. Jo, třeba zrovna na tom křídle. Jde krásně vidět, že tak jak říká Germy, co je vysoko, je světlé, co je nízko, je tmavé. Mavější. Nevím, jestli to chceš posílat. Máš důvěru, diváky. Pošlu vám tohle malý, jestli se chcete podívat, to velký ne. Jestli je tohle malý, tak nevím. Ale byl bych rád, kdyby se tohle to zrovna ke mně vrátilo. Ne? No, takže co se týče toho airbrushe, taková startovací sada, úplně nejlevnější a hlavně jako taková aspoň trošku použitelná, kolem 3 až 4 tisíc. A barvy se do toho dají použít jakékoliv akrylky, nepoužívám žádné speciální. Prostě zalijete akrylku vodou. Zase některé akrylky se chovají tak, některé se chovají tak. Například tyhle ty akrylky, co ukazovala Katrin, chovají se tak, že když je hodně řídka, odtahuje se od sebe, dělá mapy na prd, na airbrush, ale na štěty ty dobrá. Jinak tady ještě jsem chtěla ukazovat zlatý armor, který se paintí do hnědý a ne do černý. Protože do černý, i když já jsem třeba paintila paladinku do hodně tmavě hnědý až černý, tak je hezčí možná, když chcete mít ten armor takový novější, paní Pejti to rovnělí, taková zásada trošku. Já jenom zase dám vstup pro lidi, co vůbec netuší, o čem Germy mluví, protože mi zase přijde, že to, že jsme do toho skočili úplně hrozně po hlavě, tak základová barva. Jo, pardon. Protože nejsem si úplně jistá, jak zase kdo z vás paintí dobře dlouho a podobně a jak jste měla zkušenosti, tak samozřejmě, když paintíte nějaký armor nebo úplně cokoliv, zbraně, whatever, tak je dobré dát nějakou podkladovou barvu. A podle toho, jaký chcete výsledný efekt, já bohužel tady zrovna nemám úplně ty kousky, které bych potřebovala. Ahoj, Sejči. Rodák. Prosím. Než nám to asi Sejči přinese, tak my přejdeme dál, abychom se vůbec dostali k vodle. Jenom ještě možná řeknu takovou poznámku k tomu paintingu. Když potom ve výsledku stínujete, vždycky se stínuje tmavší barvou toho základu. Takže máme krásně sytě červený armor, budeme ho stínovat tmavší červenou, ne černou. Všichni si myslí, že, nebo hodně lidí si myslí, že se stínuje jenom černou, protože je tmavá. Ne.
Když se podíváte na videa od Kamui, to pořád považuji za hodně dobrý painting tutoriály. Tak on to tam její manžel říká, že vždycky se stínuje tmavší základní barvou. Vždycky. Tady máte třeba fialový armory, tak nevím, jestli je to vidět úplně, ale není to do černý, ale do tmavě fialový. Já vám úplně ideálně, teda úplně neúplně ráda, ale pošlu. Pošlu vám tady nátepník, který je na Juriel, a tady na tom úplně krásně vidíte, že zlatá, podklad je hnědej, stříbrná, podklad je černej, je to na tom docela pěkně vidět a jsou tam i ty stíny. A vidíte, že u stříbrné prostě můžete použít černou nebo jako tmavě šedou na stínování, když to u té hnědé to jde oficiálně takový jako světlejší hnědý do relativně tmavší hnědý, ale není to úplně černá, tak se na to koukněte třeba zblízka. Že to prostě fakt není stínovaný černou, vypadá to líp. Teď si řekneme konečně něco k takovému hnědému zlato cosplayeru, jak se tomu občas říká. Je to Warbla, je to termoplast. Termoplast znamená, kdo neví, že to je látka, která se při zahřátí nad určitou teplotu dá formovat a při zase schlazení zůstane v tom tvaru. Což takhle funguje každý plast, ale pro nás je důležité, že je to zvládnutelné v určitých domácích podmínkách, řekněme, nahřívací pistolí. Pozor, nefenujte, fenovali byste to hodinu, než by se vám to nahřálo do požadované teploty. Potřebujete opravdu horkovzdušnou pistoli. Mám tady hodně příkladů warbly. Základem je ta normální hnědá warbla, kterou Katrin vám teďka ukáže, jak vypadá. Která má dobrou pevnost, tvarovatelnost i lepivost. Lepí k sobě jak židovská víra. A její samozřejmě nevýhodou je vysoká cena. Což jsem taky viděla cosplayery, kteří tvrdili, že je to levný a že se to dělá samo a takovýhle, není to pravda, je to docela drahý a samo se to nedělá. Jelikož je docela hrubá, což si na to si sahnete, tak je nutné primovat, jinak budete vypadat jak zeď prostě. Co se týče odolnosti, je to hodně odolné, ale pozor, třeba v pátek jsem tady byla, svítilo sluníčko, do auta mi to šajnovalo. Kdybych tam nechala armor prostě na paladínku, tak bych třeba sobotu vůbec nemusela soutěžit, protože se tam může vykumulovat teplota třeba i na těch nějakých 60-70 stupňů v tom autě klidně a rozšnorcovat vám ten armor, tak pozor na to, jo. Já si to taková jako technická poznámka k tomu, hodně podobná. Barvíte-li armor, který je z warbly a necháte ho sušit venku na sluníčku a šajní hodně, tak se vám propadne. Takže jako neúplně nedávat to na sluníčko, sice jako dobrý nápad, že usnou rychle barvy, ale ta warbla to občas nemusí úplně udržet. Z jedné strany je prostě hrubá a z druhé strany je lesklá a lepí víc. Pardon? Jako nemám zkušenosti, já jsem na to měla asi 3 vrstvy a propadlo se mi to. Ale bylo jako hodně velký vědro. Pořád se ti zahřeje celá ta věc. Budeme o tom mluvit ještě, jo? Budeme se tomu věnovat, budeme se snažit, je to v podstatě Wonderboard, je něco, co se prodává u nás jako v siliconech.cz a je to v podstatě to samé, jako Warbla, akorát protože u nás se prostě v Čechách se neprodává Warbla, ale koupíte to jako Wonderboard nebo Wonder Art, Wonder Balls, nevím. Jo, Wonder Balls taky jsou tady na leží v pytlíčku, já nevím, jestli je to ono. Ale prostě nenajdete to pod těma hlavy. Nejsou to drogy, jo? Najdete to na silicone.cz u nás, jinak jmenuje se to tam jinak prostě. Ale je to samý, jo? Je to hnědý, je to volba, je to z jedné strany hrubý, z druhé strany lesklý, letivý. Základní otázka, když vám pošlu warblu, vrátí se mi? Ne. To je takové, to jako posílejte prostě do sálu plných cosplayerů úplně části warbly. Jako nic z toho nevykraftíte moc, takových odřezků. Berte to tak, že... Já vám ji klidně potom dám jako ty zbytky, úplně není problém, akorát to teď, abyste to všichni nějak jako obmatali a podívali se, co to je. A mimochodem posílám dva kousky, posílám černou warblu a posílám klasickou warblu, o které by teda kolegyně se ještě měla zmínit. Černá warbla je mnohem oblíbenější materiál pro mě, než normální hnědá warbla.
hnědá vorbla je v podstatě tyhle ty kuličky, co jste viděli v tom zvláštním drogovém pytlíčku, tak to jsou v podstatě kuličky a dřevěný byliny smíchaný do sebe a vyválený do plátů. To je vorbla. Tady ta černá vorbla je černý prach, který je smíchaný s vorbla kuličkama a vyválený do plátů. A tím, že je to udělaný z prachu, tak to má mnohem lepší strukturu, nemusí se to tolikrát primovat. Ale pozor, méně to lepí, maličko méně to lepí. Výhodou je teda černá barva, takže když se vám něco oškrábe, nemáte tam hnědou jak dřevo, jako kdybyste mě ze dřeva, ale je to černý, což je výhoda. A roztejká se to na nižší teplotě, takže náchylnější, takhle v tom autě třeba je to trochu náchylnější než ta hnědá barva. Není. Já jsem četla jsem to, já se samozřejmě neskouším dávat do auta, jaký armor se mi rozteče dřív, no. Takže Ali nám řekne, co potom bylo. Jako takhle, černá vorbla má vyšší teplotu, aby se s ní dobře pracovalo. Takže ji musíte prostě rozehřat víc. Tak jsem to prohodila, malé věci. Tak to jsme vám poslali teďka tu černou i hnědou, můžete se podívat na tu strukturu. Úplně bez problémů. Úplně bez problémů. Krásně to sobě letí. Já teda se ještě domů tady malý vstup s tím letím, protože Gerg říkala, že má černou vorblu mnohem radši, tak jsem si úplně vzpomněla krásný rejš, který tady Ali hodil asi včera o tom, že černá vorba prostě už nikdy. A že už prostě úplně, že rozhodně už nikdy nebudem objednávat černou vorblu a nikdy z ní nebudem dělat breastplaty. Takový malý hint, já nevím, jestli se ho chceš říct sám, nebo jestli ho mám říct já. Ano, přesně tady to teto. Děláte breastplate, řekněme z půlkový Evy, abyste to nemuseli, abyste nespotřebovali jenom na breastplate tři pláty vodly, tak si to neděláte sendvičem, ale jenom si to jakože zahnete zpátky. Obalíte. Pak to nandáváte na daného člověka. A jak to roztáhnete, tak puk, puk, puk. No, prostě ty kraje vám, se může stát, že vám ty kraje popraskají. Abych to přeložila do normální řeči, tak u černý vorbly se vám může stát, pokud máte nějakou část relativně jako pohyblivou, nemusí být úplně jako pohyblivá jako primárně, ale jíbete s tím, to znamená dáváte si na sebe armor, dáváte si na ruce nátepníky, na nohy jakýkoliv armory a víte, že prostě potřebujete tu vorblu trošičku roztáhnout, abyste tam do toho tu nohu narvali nebo ruku, tak ta vorbla přece jenom, ta černá vám víc praská. U té normální s tím mám zkušenosti, že nepraskne, že jako ohne se, dá se zpátky do tvaru a v pohodě, u té černý praská. Takže pozor na to, jak máte breastplate, který vzaduje takhle jako s tím uchycením jenom na sponu a potřebujete to prostě roztáhnout, protože samozřejmě tím se neprocpu, tak celé ty zadní okraje vám prostě prasknou. Jako dá se to, ten breastplate vám to udrží, nespadne vám, ale je to prostě hnusný, je to popraskaný. Abych obhájila svoji černou vorblu, můžete s ní dělat maličky krásné věci a nemáte úplně hrbolatý a hnusný. Jako samozřejmě neříkám, že je to prostě úplně na nic a teď jako všichni úplně nebudou kupovat černou vorbu, ale na některé věci samozřejmě lepší černá, na některé je lepší klasická. Tady vidíte úplně krásný řetěz, ale chceš o tom povídat sám? Jo, jako dají se, sice teďka na to nadávám, ale pořád se z toho dají dělat celkem dost pevné věci. Celý ten řetěz je černá vorbla, vymodelovaná. Celý ten řetěz je čistě černá vorbla. Měl jsem hromady zbytků, tak jsem si udělal řetěz. Můžete si to pak ošahat. Já vám to pošlu a jenom, že to máte zbytků. Oh. Každopádně ze zbytků, který máte z té vorbly, dají se modelovat a vytvářet různé tvary, jak ta hnědá, tak ta černá. Ta černá díky té struktuře se dá modelovat mnohem líp. Tak, jdeme dál? Tady jsme ukázali pár věcí, jak se dá s tou vorblou pracovat a taky tam zmíníme ty nejčastější chyby. Tady máte tutoriál od Kamui Cosplay přímo na breastplate, který dá pozor, ten první krok, nebo ten druhý řekněme, jak natahuje tu vorblu na akrylovou kouli, tak pozor, je to dělané z dvou vrstev, protože jakmile natáhnete vorblu, tak taky praská, jo? Není to materiál, který se dá natahovat, jinak bychom si koupili jednu a natahujeme si ji do teď, jo? Takže a čím víc to natáhnete, tím hrubší ta struktura je.
Tudíž ona si slepí dva pláty a pak je teprve natahuje, jo, jenom aby tady nedošlo k mílce. A jak vidíte, zbytky si srouje a vymodeluje si z toho ty bordry. Podle mě je tohle to zrovna třeba tady to zdobení, to já si vyrábím moje z mozkumy. Takže pro mě je to je nutné, abyste taky si byli vědomí ceny toho materiálu a podle toho s tím taky pracovali. Takže Kamui to má zadarmo, takže si s tím vyrábí, co chce. My to zdobíme prostě různýma věcma, mozkumy, evafoamem, aby to prostě dobře vypadalo. Dotaz. Já myslím, že to bychom mohli, jako až dokončíme tady ty materiály, tak vám necháme prostor toto, abyste se ptali prostě výroba křídel, ruce, ohýbání, cokoliv, jako jakkoliv budete mít otázky potom k tomu, co není úplně jako přímo aktuální prezentaci, tak můžete odpovědět. Jo, abychom prostě neskákali úplně z toho, že najednou začneme vyrábět křídla, najednou začneme, já nevím, úplně dělat letky a podobně. Je tak, jako, že připomeňte se nám na konci. Co se týče pomůcek, určitě horkovzdušná pistole a dremel, na to úplně ideální. Dremel jsme viděli na předchozím obrázku, tam dremluje, aby to nebylo tak hrubé, aby to nemuselo primovat asi na 10x. Tady máme horkovzdušnou pistole, je to asi úplně jedno, kterou si koupíte, fakt úplně jedno. Jako, já si taky myslím, nevím, jestli Ali má nějaký zkušenosti. Ale je vybíravej. Ale, ano, Ali je vybíravej, ale... Na všechno. Je jedno, jakou máte horkovzdušku. Za 300, za 3000, samozřejmě za 3000 je lepší, jo, ale... Ale asi pro naše účely úplně nerozhodující, řekněme. Je to taková ta klasika, jako můžete si koupit škodovku a můžete si koupit Ferrari. A jako jo, to Ferrari bude hezčí, lepší, ale jako ten účel to plní, dostanete z místa A do místa B. Přesně tak. Co se týče použití vorbly, často se používá sandwichová technika, dá se to očůrat tak, základem je teda plátek mozkumy, dá se to očůrat tak, že dáte plát vorbly jenom z jedné strany a ohnete ho pod mozkumy, což děláme my. Kamui si to dělá s obou stran, protože jí to nic nestojí, ale no. Já mám tady ještě poznámku k tomuhle tomu, což jsem si taky právě původně myslela, že dá se to jistým způsobem jenom jako obalit, takhle zahnout rohy, ale vznikají tam dva takový ty problémy, pokud nejste úplně šikovní jako Germy a jste šikovní jako Katrin, tak vám vznikají dva problémy. A první problém je to, že ty rohy, když je ohnete, samozřejmě ta vorba nějakým způsobem přečuhuje. Já nevím úplně, na čem bych to tady asi ukázala, protože tady zrovna úplně ty hnusný kousky jsme nebrali. Jsme nechali doma, ale klasicky máte plát mozgumy, dáte na to vorblu, ohnete kousky a ty kousky vám prostě přičuhují a jsou různě jako hrbolatý, takže pokud to ohnete blbě, tak to nevypadá úplně pěkně. A druhá věc, která je ale důležitější, to když jsme dělali breastplate a dělali jsme ho právě touhletou metodou, už jsme neudělali sandwich, já nevím, jestli to bylo to přímo, ne, nebylo to na tomhle tom, bylo to na jiném breastplate. A udělali jsme právě to, že jsme vzali mozgumy, obalili jsme to, zahli jsme to a ten breastplate se pomačkal. Že ono už je tam ta sandwichová vrstva, tak je to prostě jenom pevnější, s obou strany je to pevný, nepropadne se to a nemáte-li úplně jako velký zkušenosti s tím breastplatem, tak možná je lepší dělat ty sandviče. Protože ona jakoby, nevím, ta pevnost, je to ztrácí pevnost, no. Neušetříte té vorbly tolik, aby vám to stálo ve výsledku za ty obrovské problémy, protože ten sandvič flaknete z každé strany vorblu, zastřihnete a čau, jdete dál. Germy sandviče nedělá, Germy spoří. Germy je šikovná. Jak jsem říkala, z těch zbytků, vidíte to i na té knížce někde, tak se to dá srolovat třeba právě... Cože? Knížka už není. Knížka kouluje. Jo, dobrý, super, ještě žije. Tady máte právě příklad, jak se to dá zpracovat. Mnohem lépe se takhle zpracovává ta černá vorbla. Ale záleží na vás, prostě co vám zbyde, že jo. Co se týče detailní práce, tak tady tohle se dá třeba udělat z černé vorbly, to je práce za cosplay, která se na to dost specializuje. Takže v podstatě s tím uděláte, kolik může mít ten vlásek, průměr 2 mm. To je úžasný, to jste hnědé vůbec neměla. Ona to dávala jako srovnání, má tam k tomu špendlíkovou hlavu, teda špendlík klasický, takže asi tak. Takže z té černé se pak dá udělat takováhle detailní práce, která z té hnědé nejde. Co se týče primingu, tak tady vidíte srovnání normální vorbly a černé vorbly. Normální je vlevo, černá je vpravo, tak vidíte, jak to vypadá naprimované jednou vrstvou lepidla na dřevo, jaký je rozdíl v té hrubosti pak toho materiálu. Takže vidíte, že ta černá se primuje trošičku lépe. Ano? Jenom ještě k tomu, co se dá jakože udělat z té vorbly a
že ne všude se musí dávat tam mozgumy. Ty lepky, co mám tady, je to podle formy, nahřátá vorbla, natvarovaná na tu formu, potom podélně rozřízla a zase slepená dohromady. Je to prostě jedna, je to čistě vorbla, bez, je to dutý, je to lehký. Já vám to pošlu, ale nepromačkávat, jo. Je to prostě jenom vorbla. Úzký, prostě úzká. Nic víc. Malý milimetrový plát. A stejně tak, já jsem třeba taky takhle vorbu použila jako Ali na masku Clover Spade. V podstatě jsem si položila horkou vorbu na obličej a nechápu, že mám ještě pod obličej, ale položila jsem si ji na obličej a vytvarovala jsem si v podstatě odlitek svého obličeje, na který jsem pak vrstvila modelovací hmotu a udělala jsem si takhle masku. Takže v podstatě s tím můžete udělat cokoliv, pokud to zvládnete. Samozřejmě to jsem neřekla, protože mám ocelový ruce, mě to tolik nevadí, ale samozřejmě pracujete ve vysokých teplotách, jo? Takže na to pozor. Ochranné pomůcky. Spálíte se určitě. Já jenom taková technická vložka, samozřejmě můžete pracovat s rukavicema, ale kdo pracuje s rukavicema? Protože to prostě... Nemáte, no jako... Ne, musíte pracovat s rukavicema, ping, ping. Teď jako otázka, chcete, aby vás to bolelo, nebo aby to bylo pěkný? Chci ještě zmínit nějaké chyby při práci s vorblou, protože opravdu vorbla se sama nedělá. Musíte do toho obětovat práci a musíte se vyvarovat hlavně chybám. Nejčastějšíma chybama, jo? Takže já jsem tady dala, tady to je sice třeba pěkný, ale je to udělaný tak, že tam není, tam je sandwichová technika jenom tady, což ten základ toho breastplate je dobře, ale proč si plancat tu vorblu na ty kraje ještě tak, že je to ustřílý, zubatý a tak dále. Nevím, jestli to vidíte, nevím, jaký gospodář to dělal, zapomněla jsem to účelně, abych tady nikoho nepomlouvala. Čas, tak to rychle. Uděláme, co se týče hejtu na vorblu, myslím si, že je zbytečný z toho dělat full armor. To je můj opinion na tohleto, protože myslím si, že takhle drahý materiál by se měl používat na místa, kde potřebujete, aby to stálo, aby to bylo pevný a tak dále. Na ostatní můžete použít mnohem levnější Eva Foam. Tady mám nějaký příklady toho, co jsem z toho dělala třeba já nebo Ali. Já jsem s tím zpevňovala ptáka na Ravenborn LeBlanc, aby stál vůbec na tyči. Stojí na takových... Nechtěl spát, co? Já jsem prostě furt problém. Já na to používám vorblu, ona to trošku bolí, ale... Pak jsem z toho udělala třeba tady tu čelenku, která taky musí stát a... Pánové, neskoušíte to z toho vorblu, jo? Dělala jsem z toho křídla i na tu paladinku, na helmu tam vidíte dole, že jsem kombinovala jak tu hnědou vorblu s tou černou. Dá se z toho udělat cokoliv, máte progresy určitě na našich stránkách, jenom příklady toho, co se z toho dá dělat. Tady je právě ten polo sandwich, což k tomu může Catherine říct, co se jí na tom nelíbí. No mně se na tom nelíbí jako úplně všechno, protože to je jedna z mých prvních prací, kterou jsem dělala z vorbly. A tady zrovna u těch nátepníků jako bych klidně doporučila tuto metodu, protože tam sandwich skoro ani není až tak potřebný, není to tak promáčky, na ty ruce to tolik nevadí. A... Že ten sandwich je lepší jako u hodně složitých tvarů, tohle to vám zabere hodně práce. Pak je tady vylepšený už ten armor od Catherine. To už jako moje Katarina má asi ty úplně 40 verzí, takže to je takový jakože každý měsíc jiná, ale zrovna tohleto už je relativně jedna z těch posledních verzí, kde není to sandwich, je to jenom hozený kolem a všichni možné takové ty malé props, na tom jsem ještě neviděla, že existuje černá vorbla, takže to s klasickou vorblou. Já ani nevím, co bych tomu řekla, to je takový jako... Tak jdeme. Prostě, tady bych chtěla říct, vidíte tady úplně krásně tu kombinaci černý a hnědý vorbly na jednom propsu. Jenom bych chtěla říct, že základ tohohle z toho je dřevěná deska, na dřevěné desce jsou takový ty malinký blbosti, co na tom, tak to je vyřezaná mozgumy, položit na to černou vorblu, předet to horkou vzduškou krásně se vám takhle pije a používáte ideálně, nejsi mi, na pomoc svoje špachličky. Pokud chcete nějaké takovéhle složitější tvary a potřebujete tu vorblu, aby se fakt dostala jakoby do těch mezírek, aby hezky kopírovala to mozgumy, tak používáte takhle krásně dřevěný modelovací špachtličky. Jsou úplně super, jsou hrozně levný, na eBay to stojí pár korun a doporučuji použít. Nelepí se to k vorble, krásně s tím dělá
fakt úplně super věc. Další příklad je třeba tady práce Aliho, taky kombinace černý, hnědý warbly na Eva Foamu. Kindredova maska, co dělal Ali, zase Eva Foam, teď tentokrát i červený. Kombinace černý, hnědý warbly. Tady máme dokonce použití těch našich slavných kuliček, ze kterých se normálně namočí do hodně teplé vody a můžete s nima tvarovat, jak s modelovací hmotou. Chová se tak plastilina, nebo spíš jak žvíkačka. A pak z toho vytvoříte takového nádherného draka. Znáte, to je takové, to jako nakreslíte koně, nakreslíte dva ovály, uděláte nožičky a pak uděláte detaily a vypadá to takhle, takže? Ne, jako tyhle ty kuličky, tyhle ty jsme... Tady už nejsme. Ty kuličky jsem viděla používat třeba i lidi si z toho dělali normálně umělý zuby, prostě. Z toho se dá udělat úplně cokoliv, co dokážete vymodelovat, tak to se z toho dá udělat. Dál jsme tam měli ukázky dalších typů warbly, což můžeme, nebo typu warbly. Tak je třeba ještě Transpa Art, což je tady ta věc. Z Transpa Art se dají dělat průhledné věci, to je průhledná warbla v uvozovkách. Vyžaduje to mnohem vyšší teplotu na zpracování a dají se s tím kástit dobře věci. Na nic jiného to nedoporučuju, jo? Na casting, jo? Já jsem si to chtěla udělat, vymodelovat krystal. Ne, prostě ne. Kdybyste chtěli udělat krystal, koupíte si třeba, já nevím, křišťálovou druzu s krystálkem, vezmete si kousek týhletý hmoty, nahřejete ji, položíte na krystal, necháte prostě, vytvarujete podle krystalu a je to. Na to je to dobrý. Super, tady mám ty kuličky, tady vidíte, jak se s tím dá dělat, tady si někdo z toho udělal nehet třeba. Jmenuje se to Warblast Deco Art, tam dole, to je zrovna Kamui, něco podobného, co dělal, ale je taková malá lepka na armor. Jela bych rychlejc teďka teda. Pak ta Warblast Transpa Art, tady vidíte, jak se z toho dá udělat ten cast, třeba ty lepky. Ty vlastnosti si přečtěte, už to nějak jsme to asi přepískli časově. Ty brají něco, co teďka je úplně nový na trhu, to vám řekne Ali a Katrin, objednávali, jaký jsou druhy, co se s tím dá dělat. Někdo to považuje za revoluci v tvoření cosplayů. Já s tím nemám zkušenosti, takže nechám mluvit Katrin a Aliho. Tak já vám tady jenom rychle pošlu vzorky. Koupili jsme teda dva druhy tibry, modrá tibra, klasická tibra, modrá tibra jenom v tom, že je v ní tkanina, klasická tibra, podívejte se na to. Tak já bych tomu dala jen takový jako rychlý úvod, že tibra hodně podobná warble, taková relativně novinka v České republice, protože málo kdo tady používá tibru, já teda nevím úplně o někom krom nás, ale jen kdo by jako měl tibru, protože se to brali jako takovou průkopnickou věc, že to zkusíme do anime festu a trošku... Jo, jsme první. A jako bylo to takový trošku, neříkám, v některých věcech zklamání, v některých věcech super, protože jsem si myslela, že ta warbla bude hodně podobná, teda bude hodně podobná jako warbla, že to bude mít stejné vlastnosti, bude s tím stejně pracovat, ne. Je to, ten termopas se chová jinak, výrazně jinak, je třeba super na modelování. Úplně úžasně se s tím tvaruje, je to fakt jak žvejkačka, neporovnatelná s warblou, neporovnatelná s černou warblou, na to je fakt úplně skvělá, ale pokud s tím chcete něco pokrývat, tak nechytá to k mozku mě. Nelepí to tolik k tým ozbudně. Kromanové je to, no to chytá skvěle, jo. Však taková jako zajímavá věc, jako chytá to úplně na všechno, jenom na tom ozbudu, no. A já nevím, na to pokrývání spoustu zahraničních cosplayerů to požívá jako pokrytí. Ne, mě to úplně neosvědčilo, blbě se mi s tím dělá, divně se mi to natahuje, nevím. Jako na modelování úplně super, na pokrývání asi úplně s tím, buď s tím ještě neumím, nebo nevím. Oproti warble je tohleto extrémně natahovací, když to nahřejete. Jsem tady chtěl ukázat příklad, ale koukám, že už ho asi nestihnem. Máme čas, prosím. Nevím, poprosím přejižíma. Výborně, tak já budu vykládat, ale vám tady zatím nahřeje tibru, jak se chová. Protože tibra má jednu úplně úžasnou vlastnost, a to ona je super natahovací, ale tak úplně brutálně. Víte, že když vezmete warblu, natáhnete warblu, tak warbla vám jakoby lehce popraská. Černá trošku jí se natáhne, ale popraská. Ta tibra, to je fakt žvejkačka, to prostě natahujete, jdete kilometry a ona se pořád prostě nepraskne, to je neskutečný. To je fakt úplně úžasná. A druhá věc, která je úplně skvělá, má úžasný povrch. Ona má hrozně hladoučkej povrch, fakt úplně skvělej. Tím pádem ani skoro nepotřebujete priming. Opravdu ona
nevím, jestli to vidíte i na tom vzorku, který jsem vám poslala, ale naprosto hladoučka. To je fakt, kdyby se šáhli na linu nebo na kluziště. Skvělá věc. A jako roztahuje se, pořád se tahá. Teď ale jim úplně nahřál, takže křupla, ale jinak se prostě tahá a tahá. Prostě jako byste si vzali žvejkačku a taháte jim. Oproti vodbole se chová jinak, ale jinak se rozpakuje. Chcete-li modelovat, ty bra je úplně výborná, skvěle lepí borble, nechcete-li modelovat, asi bych spíš zvolila borblu. Cenově ještě tady byla otázka, cenově je to úplně stejně drahý jako borbla. Takže tak jako 14-15 zapadáte. XL-ko. Jinak projedeme i ty další materiály, jako je Cobra Cast, to snad nikdo nepoužívá. Viděla jsem to používat jenom na masky nějaké, opravdu. Renault Flex to používá třeba k Impatsu cosplay. Z jeho Africké republiky, to je v podstatě termoplast, který mám v sobě látku, takže něco jako ta modrá pipra to bude. Nemám s tím vůbec zkušenosti, jenom to zmiňujeme, že to existuje. Ani nevím, jestli se to někde v našich končinách dá sehnat. Ale jenom, abyste věděli, Renoflex taky termoplast. Přicházíme k těm věcem, na které jsou třeba larpaři docela hrdí, to jsou kožené armory, kde tady mám třeba kožený armor Verči cosplay a fashion, můžete ji najít i na Facebooku. Je jeden z nejlepších materiálů pro tvorbu cosplaye. Ta tvrdá kůže vám udělá zázraky, ukážu vám prostě teďka z BlizzConu, týpka, takový frajer. Má to výhody a nevýhody samozřejmě, trvanlivost a věrnost je úžasná, vzhled taky. Ohebnost i pevnost v jednom, ale má to i své nevýhody. Ne všechno z toho vyrobíte. Velká pracnost, velká náročnost na vaše znalosti a tak dále. Celokožený armor navíc nemá pevné historické základy, trošku jsem o tom něco četla a opravdu nejsou důkazy o tom, že by někdo měl prostě armory jako kožené, vždycky byly kovové. Je to spíš směr LARP, není to úplně vyžadováno v cosplay, takže je to pouze na vás, jestli to použijete. Leze to do peněz hodně. Ale tady mám příklad, co se stýku, že dá vyrobit. Tohle je Prince Armory, najdete ho i na Facebooku, dělá takový crossovery mezi populárníma armorama a středověkýma armorama. Tohle je taky jeho práce, všechno to je z kůže, hodně silné kůže, musí to být fakt ultra skill, abyste tohle to udělali. A tenhle ten parádník nám vyhrál, nevím teďka, jak se jmenuje, Papa Cosplay, jo? Tak ten vyhrál teďka BlizzCon s tímhle celokoženým armorem. Já vím, že to nevypadá jako kůže, je to tlustá kůže. Můžete se podívat i na jeho progres. Takhle to vypadá. Dotaz? Jasně, impregnace, to vám řeknou v podstatě i prodejci bot, jako. Kůže potřebuje naimpregnovat, o kůži se potřebujete starat. Jakmile ji vytáhnete ven, naprší vám na to, nastříká vám na to ze silnice sůl prostě, tak je to v prčicích, musíte i hned domů krémovat, impregnovat a dál a tak dále. Co se týče kovových armorů, moc lidí to nedělá. Je to tedy historicky nejvěrnější materiál pro cosplayerské použití trošku mimo, co se týče ceny a náročnosti, ano? Jeden z důvodů, proč to moc lidí nedělá, je taky ty úplně minuloroční Akikon, kdy cokoliv jste měli z kovu, tak vám to zabrali, takže... Oni zabrali ne, taky. To je taky ono, protože vy v podstatě vyrábíte zbraně, že jo? Tady máte plusy a minusy. Oni ti klidně sebrali i baterku, takže to nemělo na nic vliv, jo? Tak berou i baterky, tak to případně berou pažky, okay. No. Samozřejmě časová náročnost, cena, to si dokážeme všichni domyslet. Co se týče váhy, tak historicky armory nebyly vůbec těžký. Kdo mi řekne, že moje paladinka vyvážila ve středověku, já nevím, 40 kg, není to pravda. Moderní voják má na sobě víc váhy než středověký, v podstatě tady to je už nějaký renesanční rytíř. Tenkrát to bylo udělané tak, že ty kováři opravdu věděli, co dělají a nemohli si dovolit rytíře navlíknout 30 kg armoru, protože on by jim prostě po kilometru chůze pošel. Takže moc vám děkujeme za pozornost. Myslím si, že...